předsadím si. Klidně si předsadím auto a čekám. Vidím grip, akceleruji. Teď už míříme na velice rychlé zatáčky, které musím dávat o dost dřív než ta zatáčka vůbec má apex. To samé tady, předsadím si auto mírně přes brzdu, abych přenesl tak na přední kola. Akceleruju dál. Okolo tyčky brzdit, protože je tady úplně sledovatelá levá. Tak, a teď už poslední akcelerace k fotobuňce a do cíle.